Dobrý večer, vítejte u pořadu Live. A zatímco politici se dnes celý den hašteřili okolo prodlužování nouzového stavu, tak já si myslím, že na politikaření a tyhle ty dohadování mnoho času není. Ani na další zbytečné řeči. Zatímco se totiž politici dohadují, tak my ostatní jsme v lepším případě z posledního vývoje rozpačití. Lékaři a epidemiologové se totiž najednou přiznávají k tomu, co jsem mimo jiné tu říkal už dříve, totiž že žádná karanténní opatření nás toho nového koronaviru nezbaví. Nedokážeme ho porazit. Mohou dopady možná oddálit, ale to je všechno. A za těchto okolností už všem dochází, že se prostě s přítomností nového koronaviru musíme smířit, ať chceme nebo ne. A z aktuálních výzkumů veřejného mínění už také vychází, že právě Češi se s tímto zjištěním jaksi smiřují. A také stále více lidem dochází, že nyní se politici musí pokusit zachránit všechno, co zachránit jde. Teď je to na nich. My Češi rádi dáme ruku k dílu, to ano, když jako bylo potřeba rychle ušít roušky, co největší počet lidí a tak dále a tak dále. Jenomže na záchranu ekonomiky prostě naše síly nestačí. Můžeme si kupovat více věcí od podnikatelů z našeho okolí. Můžeme vymýšlet nové podnikatelské záměry nebo chodit do práce o 2 hodiny více než před krizí, ale bez pomoci vlády to prostě nedáme. A tohle v kostce jsou témata, o kterých dnes budu mluvit se svými hosty. Protože není nic důležitějšího než právě tato témata. A mými hosty dnes jsou Petr Koliba, místopředseda výboru pro zdravotnictví Senátu parlamentu České republiky. Dobrý večer, pane docente. Dobrý večer. A ředitel největší české nemocnice, fakultní nemocnice v Motole v Praze, doktor Miloslav Ludvík. Dobrý večer, pane doktore. Dobrý večer. Pánové, moc děkuji za to, že jste přijali pozvání do studia. A budeme se dnes bavit o ekonomice a dopadech tedy té koronakrize. A jste tady vy, pane doktore, ředitel největší české nemocnice. Dopad na zdravotnictví, přímý a nepřímý. Protože se hodně hovoří o tom, že díky přípravě zdravotnického systému na případnou krizi koronavirovou došlo k oddálení a odložení celé řady operací, vyšetření a tak dále. Jak vážné jsou ty důsledky a kdy se s nimi vypořádáte? To hodně bude záležet na pacientech, protože my v podstatě už teď jsme schopni jet naplno, plná kapacita motolské nemocnice, těch 130-140 operací v plné anestezii denně. A teď už v podstatě my oslovujeme pacienty, nabízíme jim termíny, ale pravdou je, že lidé se pořád ještě bojí chodit do nemocnic, takže ten náběh je pozvolný. Dneska jsme na nějakých 90 operacích. Doufám, že ten příští přes příští týden se to zlepší, protože ve zdravotnictví jsou vždycky 2 krizové měsíce. To je červenec a srpen, kdy lidé do nemocnic prostě chodit nechtějí. Takže my pokud chceme dohnat ten výpadek a u nás je to asi 1500 operací, tak máme co dělat. A ostatní nemocnice v Česku? Stejný scénář? Já si myslím, že jsou na tom zhruba podobně, přičemž je potřeba říci, že pokud by na podzim přišla nějaká druhá vlna, tak se může opakovat ten scénář z jara. A dá se to dohonit, nebo jsou tam škody na zdraví lidí? Já vím, nemáte křišťálovou kouli, nemůžete vědět přesná čísla, ani to nejde. Už nevratné, já nevím, nejsem onkolog ani lékař, ale třeba měsíc oddalování zákroku, může to být problém? On je spíš ne, že měsíc oddalování zákroku, protože třeba onkologická operativa, to je urgentní, ta se dělala stejně, to jsou akutní výkony. Ale může se stát, že někdo nebyl na preventivním výkonu, typicky mamografie u žen, prsu. Nebo kolonoskopie, takové populární vyšetření, ale pravdou je, že to dokáže odhalit velmi časné formy nádoru. To znamená, že pokud někdo na té prevenci nebyl, protože v podstatě nemohl, tak se může stát, že se nám to potom objeví v pozdějších stádiích. Včera proběhla médií zpráva, že se odluží největší české nemocnice. Ano, to asi nebudete komentovat, nebo pokud chcete, tak ano. A mě by zajímal dopad na ekonomiku, čistě logicky. Čistě logicky si říkám, ano, oddalovaly se zákroky, což jsou tedy ty věci, které jsou hrazené pojišťovnou. Připravovali jste svoje systémy na případný náraz nemocných tou nemocí COVID-19 a ty tržby tam příliš vysoké nebudou. Jenom poznamenám, že je to jaksi zálohově placeno, ale v květnu nebo v dubnu nebo tak nějak to bude vyúčtováno a pravděpodobně asi to nedopadne dobře, že jak si se dostanete do závazku nebo budete mít dluhy vůči zdravotním pojišťovnám.
Tak, no, ono a teď? Ono to funguje trošku jinak. Zdravotní pojišťovna vám dává měsíční zálohy, ano, která jsou jedna dvanáctina toho předchozího roku. Jo? Takže v podstatě dostáváte zálohové peníze a na konci roku, lépe řečeno v květnu následujícího roku, to musíte vyúčtovat. A buď jste ty výkony měl, máte nebo neměl, plus nebo minus, čili takhle no, se to musí. Jo? Ale a bohužel špatně je, že oni vám to strhnou z těch záloh toho následujícího roku, takže oni vám dají o to míň. No, je to dneska velký problém a velmi se diskutuje o tom, že se musí změnit úhradová vyhláška, která stanoví, kolik kdo má dostat, a budou se muset změnit hlavně ty minima, protože ta současná říká, že abyste dostal 100% peněz, musíte udělat 98% výkonu roku 2018, a to byl velmi silný rok. To skoro nikdo nedokáže, takže tam opravdu ke změně nutně dojít musí. Pane docente, teď ne o zdraví, ale o ekonomice nemocnic. Slyšel jste pana ředitele? Já můžu říct zase zkušenosti z ambulantní praxe, protože máme gynekologickou ambulanci a velice s váma souhlasím v tom, že skutečně ty dopady nejsou jenom akutně dneska, ale bude to delší dobu trvat, než se to vrátí zpátky. Bylo tady už zmíněno, že mnoho lidí nechodí na preventivní prohlídky, ale mnoho lidí i s klinickými potížemi se nedostali k lékaři. Buď měli pozitivní ten covid, jak jeden můj přítel měl zánět pohrudnice, ale protože měl pozitivní covid, tak se po měsíci dostal na rentgen a až teprve teď dostal antibiotika. To jsou případy, které taky do budoucna můžou mít svoje následky. A tak, jak jste říkal, prostě lidi se bojí a báli, hlavně v tom období prvním. Musím ještě říct, že ta opatření byla v České republice provedena relativně včas a relativně dobře. A zkušenosti s podobnou situací jsme v minulosti neměli, aspoň naše generace ne. Ty infekce tady byly vždycky, lidi umírali na infekce, když se ohledneme do historie, ale ta naše generace s tím aktuálně zkušenost neměla. Ani na to evidentně nebyla připravena. Vy jste současně senátorem. Kroky vlády, ten trošku zmatek. Nejdřív tedy nouzový stav nebudeme mít. Pak máme nouzový stav, potom ta opatření v rámci nouzového stavu převedeme tedy do toho režimu zákona o ochraně veřejného zdraví, pak se zase převedou zpátky. Jak hodnotíte kroky té vlády? Formálního hlediska. Víte, ono, jak se říká, po bitvě je každý generál. Ono v podstatě těžko hodnotit. Ta situace skutečně přišla náhle a jak naše vláda, naše ministerstvo zdravotnictví, tak ministerstvo zdravotnictví ve Spojených státech a v jiných zemích, v Anglii, nebylo na tuto situaci dostatečně připraveno. Já jsem avizoval tuto tematiku na vědeckou radu ministra ještě předtím, než celá tato situace nastala, ale já sám jsem tu situaci nedocenil, jaké dopady budou. Na druhé straně musím říct, že tyto kroky opravdu zachránily Českou republiku před velice nebezpečným virem. Ten vir se chová zcela jinak, než se chovají... Zachránili, počkejte, pane docente, ale ten virus tady s námi je. Jsme oddálili ten dramatický scénář exponenciálního nárůstu nakažených. To se nám podařilo, jak vy říkáte, lékaři, sploštit tu křivku, ale toho viru jsme se nezbavili. Situace v České republice je úplně jiná, jako já bych srovnal Spojené státy nebo Anglie. My máme poměrně dobrý systém hlášení těchto událostí. To znamená, u nás je poměrně dobře fungující obor epidemiologie, který v jiných zemích není tak natolik propracovaný, jak u nás. A opravdu? Myslím si, že velký kus práce udělal Ústav zdravotnických informací, protože určité programy byly předpřipravené a to, co je naše obrovská výhoda, je to, že my v tuto chvíli, ten virus tady je, ale my musíme vědět přesně, kde je. To, co mají teďka ve Spojených státech, je to, že počítají mrtvoly, znamená to, co bylo před 14 dny, před 3 týdny. Počkejte, ale nechcete mi naznačit, že ve Spojených státech nemají epidemiologii a my máme epidemiologii. Nemají systém hlášení těchto případů online, jak to máme my. U nás, já ještě nejsem schopen posoudit tu chytrou karanténu, ale to, že my máme přesně zmapované jednotlivé kraje, okresy a výskyt tohoto viru... A oni viru, nemají. Prosím? Oni nemají ve Spojených státech. Oni takovéto informace nemá ani prezident Trump. On právě chtěl, aby aspoň měl informaci o počtu lékařů, o počtu dýchačů,
o počtu nemocných a oni se k těmto informacím dostávají daleko později, než se dostal náš ministr zdravotnictví. Dobře, tak to, pane doktore, to české premianství, to jsme zvládli. Tu první fázi, tu zatáčku jsme vybrali. Ten exponenciální nárůst by samozřejmě zahltil zdravotnický systém. No, mohlo by dojít k tomu, že prostě ta péče nemocným poskytována nebude a to se podle mě povedlo. Ano, ono se to povedlo, ale samozřejmě ta otázka zní, co bude dál, protože víte, na virus existují tři možnosti, co s ním udělat. Buď ho eradikujete, nebo ho vakcinujete, anebo imunizujete. To eradikovat znamená, že ho úplně zničíte. V podstatě, co já, a teď mě opravd, pane docente, ale pokud je tak jediný virus, který se celoplanetárně podařilo vymítit, pravděpodobně jsou pravé neštovice. Takže asi eradikovat se nám tenhle virus nepodaří, čili ten tady s náma opravdu zůstane. Druhá možnost je vakcinace, ale vakcínu nemáme. Třetí možnost je imunizace, to bylo to prožluklé slovo promořování, které zaznělo. A jako otázka opravdu dnes zní, o kolika těch lidech víme, že to mají, protože to teprve nám ukáže ta studie ty kolektivní imunity. Ano. A druhý problém, který asi podle mě může nastat na podzim, já už jsem tu otázku říkal několikrát, víte, kolik bylo v loňském roce, byla epidemie chřipky. Byla 6 neděl zhruba, nebo 8, víte, kolik bylo nemocných? Nevím. 966 tisíc, skoro milion lidí. A víte, kolik jich umřelo? Nevím. 1500. A teď si představte, že na podzim nám přijde epidemie chřipky. My budeme mít milion nemocných a já opravdu netuším, jak mezi nima budeme hledat ty covidy. Protože jako neumím si představit, že bychom testovali milion lidí. To se asi v Česku nedá. Takže jako ona ta situace, kdy epidemiologové dneska říkají, že v podstatě dohledají ty jednotlivé kontakty. No oni je dohledají, ale prostě ten virus v té populaci zůstane, to asi víme. A pokud se na podzim rozjede a zároveň se zkombinuje s virem chřipky, tak si úplně, jako pokud nebude ta kolektivní imunita, tak si neumím představit, co se s tím stane. No tak na jedné straně, tak jak to vidím já, teď házím tedy témata na stůl k diskuzi. Na jedné straně se to zvládlo. Pokud jsem dobře četl a skutečně já trávím denně hodiny čtením podkladů, co kde na internetu najdu, protože natáčím každý den, tak ten exponenciální nárůst je nežádoucí věc právě s ohledem na zahlcení toho systému. To sploštění křivky je důležité, ale ve svém důsledku počet nakažených, pokud se nepodaří najít vakcínu, ve svém důsledku v nějakém čase počet nakažených je stejný. Až na to, že nedošlo k tomu zahlcení zdravotnického systému a zbytečným úmrtím. A pokud tedy, tak jak říkáte vy, tu vakcínu nemáme a zdá se, že mít nebudeme, no tak se s tím musíme naučit žít a upřímně asi vystoupit z té ulity nebo z karantény do protiofenzívy. A jak? Ono, vakcína, vemte si, že na HIV, což je taky v podstatě RNA virus, do dneška vakcínu nemáme. Takže jako je možné, že vakcína bude, je možné, že vakcína nebude. Takže jaksi, ale letošní rok nebude určitě. Takže ta otázka, jak se připravit na tu druhou vlnu, mě hrozně zajímá, jako co na to řeknou kolegové, protože epidemiologové, oni mají opravdu tu představu, že ten virus se bude eradikován, nebo že vyvané, nebo že tady nebude, ale já se obávám, že on tu s námi bude. On tady s námi bude. To je fakt. To, co říká pan ředitel, je prostě pravda. Pokud opravdu nezmizí, nepodaří se ho vymítit nějakou plošnou vakcinací, pokud bychom vakcínu měli, tak by pravděpodobně zmizet mohl, ale to prostě realistické není. A epidemiologové upozorňují, že se, teď jsem četl krásné slovo od jedné vědkyně, může zase rozdivočet, třeba na podzim. No. Já jestli ještě k tomu můžu několik poznámek. Tady je velice důležité to mapování, kde se ten kontakt nachází a čím dřív se to zjistí. Jako mluvíte o té chytré karanténě. No právě to, k tomu jsem se chtěl dostat, ale já ten program chytré karantény neznám v podrobnostech, jak to bude fungovat, ale princip je už to, co máme teď, je to, že ten Ústav zdravotnických informací a statistiky má přesnou online evidenci jednotlivých případů v jednotlivých oblastech, v jednotlivích nemocnicích. Se to všechny tyto případy se sbírají. Karanténa, no, je to k tomu, že podle mě ta perspektiva toho postupu
postupu, protože my takhle nemůžeme žít pořád. Očekáváme, že dojde k postupnému uvolňování jednotlivých kroků. No ano, ale to bude zase stoupat počet nakažených, to je logické, protože ten virus tady je. Jestli dovolíte, může a nemusí, protože my, pokud víme přesně lokalizace, to znamená, v současné době se to týká Karlovarského kraje a tam se tyto případy teďka vyskytují a je potřeba prostě najít ty ložiska, kde jednotlivé případy budou. Ten virus není plošně, on neskáče po ulici. Když tady byl pan profesor Špičák, tak říkal, ale my vidíme, že ta ložiska jsou většinou v domech, které se specializují na seniory. Ať jsou to domy seniorů, Alzheimer centra a podobná zařízení. A ještě říkal jednu zajímavou věc, že ten věk samotný není tak důležitý. Spíše ty doprovodné nemoci, které, ta, jak vy říkáte odborně, polymorbidita. A pokud jsem se tady hovořil s jinými odborníky, tak oni říkají, a z lékařů je vidět takový zvláštní klid. Je to nemoc, s kterou se umíme poprat, stejně jako se umíme poprat se stovkami dalšími nemocemi. A říkají, no, žít s tím musíme, ta smrtnost není tak vysoká, pokud se to veme tedy procentuálně, a ta opatření, drastická opatření nejsou úplně na místě, protože se toho nezbavíme. A teď nechci hodnotit ta drastická opatření, chci hodnotit to, jestli se toho viru máme opravdu tak bát, tak jak se teď veřejnost bojí. To je ta základní otázka. On má hroznou mediální pověst, ale teď paní profesorka Bartuňková, což je špičková česká imunoložka, mi dala takovou zajímavou studii, dělali Francouzi. A oni posuzovali jednotlivé koronaviry, které byly v letech 2013 až 2020. Protože každý rok nějaký koronavirus je. Koronaviry jsou skupina virů, stejně jako jsou rhinoviry, stejně jako jsou noroviry, které způsobují třeba průjmové onemocnění. Takže každý rok nějaký koronavirus byl. A Francouzi to poměřovali a zjistili, že letalita, neboli ta smrtnost těch koronavirů, je v podstatě úplně stejná, včetně tohoto současného SARS-CoV-2. Čili dá se předpokládat, že pravděpodobně on ten virus pravděpodobně uměle nevznikl. On je opravdu asi přírodní, takže prostě na něj platí nějaké přírodní zákony. Ono je to hezky vidět teda dneska, když se podíváte, tak když se podíváte na ty čísla, oni klesají všude. Ať mají karanténu, nemají karanténu, ať mají jeden typ karantény nebo je, oni klesají všude. Proč? No, protože končí sezóna, že jo, pravděpodobně, teda já nechci být odborníkem. Já jsem někde četl, že rozhoduje prý 58. den od první nákazy, že to provází všechny státy bez ohledu na rozsah opatření, To spočítali Izraelci, ale pravdou je, že ono na to má asi to počasí opravdu vliv. Takže dobře, tak teď se to prostě jaksi nějak stlumí, protože fakt bude teplo, v létě chřipku nechytnete. No a na podzim se to může zase vrátit. Čili jako pan kolega Koliba správně říká, že asi vidíme, kde jsou všechna ta ložiska. Jenže určitě se otevřou hranice, nemůžete zavřít republiku furt. Takže jako Evropou to nějakým způsobem procházet bude, nějaké vlny budou. A největší problém, který říkám, bude ten, že na podzim přijdete, budete mít zvýšenou teplotu. A teď je otázka, máte obyčejnou chřipku nebo máte covida? A teď no si představte, asi, že těch chřipek je opravdu velké množství. Pokud bude 900, říkal jste 960 tisíc nakažených chřipkou, což bylo loni. A to jsou ty, kteří jsou nahlášení od doktorů. To znamená, že tam byly ještě další. Mělo být tady provedeno 960 tisíc testů na COVID, ano, což je technicky nerealizovatelné. A speciálně ještě v dost krátké době, takže jako asi správné bylo to, co říkal pan poslanec Špičák, bychom měli jít podle mě systémem inteligentní obrany. Což znamená, že opravdu se ukazuje, ukázalo se to v Itálii, ve Španělsku, ve Francii i v té Británii, že nejvíc ten virus řádí tam, kde je nakoncentrováno velké množství starých lidí, kteří většinou bývají polymorbidní, protože zdravý senior většinou bydlí doma. Ten nebydlí v domovech se sociální péči, takže ten bydlí doma. Navíc ještě je velmi obtížné říkat, že je to nebezpečné pro seniory, protože je senior a senior. Když si vezmete Václava Klauze, tak ten v 75, tuším, že mu je 75 let. Myslím, že dokonce 78 a dokonce lyžuje. No, takže ten opravdu asi pro covidem ohrožen teda opravdu není. Jo? Čili jako je to opravdu o tom, že v těch domových důchodců už jsou, v těch pobytových zařízeních sociálních služeb, jak se tomu říká, už jsou lidé polymorbidní, jsou nahloučeni na malém prostoru a stará se o ně někdy většinou jeden, dva lidé, čili mezi nimi se to může šířit velmi dobře. My tyhle ty domovy musíme obrnit.
musíme tam mít dostatek ochranných prostředků, musíme tam namontovat termokamery a musíme ty lidi naučit, ty, kteří se o ně starají, naučit se oblékat a svlékat a musíme vytvořit, a to si myslím, že je dost důležité, takzvané karanténní domovy, což znamená, že aby právě se nezahltily ty české nemocnice, jako se to stalo právě Italům nebo Francouzům, tak my potřebujeme vytvořit domovy, kde budou ti lidé v karanténě, protože normálně lze předpokládat, že ta nemoc u nich může mít průběh typu, jako všude měla. Zvýšená teplota a v podstatě nic jiného. A teprve, když se dostanou do situace, že začnou selhávat, ano, tak musí do nemocnice. V současné době jsou všichni plní strachu. Já osobně ten strach relativně nemám, protože je to určitá forma virózy, ale musíme říct, že to není obyčejná chřipka. On se liší několika věcma. První věc je, že je vysoce infekční. Je daleko infekčnější přenos než u obyčejné chřipky, kde to číslo je kolem 3, ten koeficient, kdežto u toho covidu, když má dobré podmínky toho šíření, je to 5 až 6. To znamená, jeden člověk nakazí až 5-6 lidí. Je to vysoce infekční virus. Druhá otázka je, já úplně nesouhlasím s tím, že ten věk nehraje roli. Věk hraje roli v kombinaci s polymorbiditou. To znamená, že vy musíte přihlížet k věku u těch starších lidí. Stav organismu u starších lidí, imunitní schopnost, obranná schopnost organismu je horší, ale ten věk sám... To je přesně ono. Ne, věk sám samotný není... ne, ale v kombinaci s těmi dalšími nemoci, jako je cukrovka, jako jsou nemoci dýchacího systému, jako jsou kardiovaskulární nemoci. Toto jsou případy, kdy ti lidé potom umírají ne na samotný covid, ale umírají na tu základní onemocnění, které trpěli před tou virózou. Ano, ona by to byla docela příjemná akademická diskuze s odborníky, pokud by šlo o běžnou virózu nebo šíření nějakého viru, které by ale nedoprovázelo tak drastické opatření nebo sada drastických opatření, které ve svém důsledku zastavily život v Česku. Je celá zřejmé, že pokud by ještě pár týdnů tak toto pokračovalo, zavřené provozy, velmi výrazně zastavená výroba nebo omezená výroba, vývoz, zavřené hranice, tak to dopadne celonárodní hospodářskou katastrofou. A teď jak postupovat? Protože čím dál tím více se ukazuje, že ten virus se chová jako virus, porazit toho nedokážeme a jsme zastaveni a teďkon přešlapujeme, dá se říci. Pane doktore, co je nezbytné, jak vy hodnotíte tedy tu sadu těch opatření a rozvolňování a váš odhad na vývoj ekonomiky? Protože ono to není jen etická otázka, ono to souvisí s rozhodováním vás lékařů. Ano, asi vemte to, co říkal pan docent Koliba, že to číslo R0, my už jsme dneska všichni odborníci, jak to je to číslo, kolik nakazí jeden, tak u covidu je, on je asi 3,9, ale může mít 5,5 až 6. Víte, kolik je tohle číslo u spalniček? Nemám ponětí. 18. Takže spalničky jsou třikrát nebezpečnější na šíření, než je covid. Teď si vemte, že u spalniček za loňský rok bylo v celé Evropě ohlášeno asi 90 000 případů a je za nimi několik set mrtvých dětí. Ano. A jako spalničky mě třeba loni v nemocnici normálně zlikvidovaly urgentní příjem, prostě protože mi okamžitě, jak se tam objevil jeden pacient, tak mi okamžitě hygienici pošleli polovinu urgentního příjmu do karantény. Čili upřímně řečeno, my vůči spalničkám máme, ale my se jich tolik nebojíme, protože máme tu kolektivní imunitu, protože jsme většinou očkováni a kdo není, tak se měří protilátky, kdo je nemá, tak se obočkuje. Takže jako my se spalničkama žít umíme. Covid je tak trochu něco podobného a já se teď strašně omlouvám, já jsem hodně příznivec toho dopisu těch 11 profesorů Univerzity Karlovy, který podepsal Pavel Kolář, právě paní profesorka Bartuňková, rektor Zíma a já souhlasím s tím, co říkají, když si zase vememe studie, které dělali Francouzi a Italové, tak je dělali na kohortě asi 1100 lidí a měřili té děti. A měřili smrtnost tohodle viru u téhle populace. V kategorii 0 až 9 je nulová. Tam není jediný mrtvý na celém světě. V kategorii 10 až 19 je v celé té zkoumané skupině na tisíc nemocných jeden mrtvý, čili do 19 let v podstatě nic. A ještě se ukazuje, že i ty mladiství, kteří byli nějakým způsobem postiženi tím covidem, jsou děti, které mají nějaký problém s imunitou. To se právě ukazuje, že kdo dostane covid
a kdo ho má těžší průběh u dětí, tak je tam nějaký problém s imunitou a dokonce se na to začínají dělat docela zajímavé studie. Jinými slovy, když si to přeložíme do češtiny, v kategorii 0 až 20 let v podstatě ten virus nemá sílu. Takže moje otázka, a stejně tak to říkají ti kolegové z Univerzity Karlovy, říkají, proč neotevřít co nejdřív školy? A já osobně říkám, a já bych klidně, a teď se omlouvám, že to řeknu takhle natvrdo, já bych klidně uspořádal letní festivaly. Zakázal bych tam přístup lidem našeho věku, to už by možná nemuselo být dobré, ale nicméně, já jsem to říkal teda mimochodem taková vsuvka panu profesorovi Duškovi a říkal jsem, uděláme koncert Rammsteinu. A on říkal, výborně, ale v Německu to udělali a objevil se jim tam celý domov důchodců, protože to je přesně no ne, ta kategorie. Rammstein, nechci se vás dotknout, nevím, ale jsme podobného věku a zrovna Rammstein je hudba našeho mládí, to bych zrovna nedoporučoval, ano, ale Nicki Minaj by možná, teď se dobře byla takže, hodnější. Takže jako vybudovat minimálně tu imunitu mezi mládeží by asi nebylo od věci. Ale jako epidemiologové mají přesně tu představu eradikovat. No, ale víte, já jsem trošku alergický na, že jak si teď rozhodujeme mezi zdravím a ekonomikou, abych se vrátil k té ekonomice. No to tak není, protože toho viru se prostě nezbavíme a na druhou stranu, tak jak to popisujete, a nejen vy, ale celá řada dalších odborníků, tak je to sice vážná věc a vážné onemocnění, které způsobuje, ale v podstatě, a teď se omlouvám, nemáme právo zničit ekonomiku nevratně na několik generací, nebo nemáme právo zničit život nám i našim dětem, nebo zničit. Třeba o třetinu zhoršit. Opravdu zkrátit. Ono, když nebudou peníze ve zdravotnictví, tak se ten život zkrátí. A ty doprovodné věci, což je tedy třeba menší výběr zdravotního pojištění, to znamená nedostatek peněz ve zdravotnictví, ale ve všech dalších oblastech lidského života, ten může být prostě citelnější než ten nemoc samotného. Proč je to tak nepopulární tohle to říkat? Proč je to tak nebezpečné? Ale já strašně mám rád ten vtip, který teď koluje, jak se potká chřipka s covidem. Chřipka říká, heč, já jsem nakažlivá a smrtelná. A covid říká, no a co, já mám lepší marketing. A jako ono to ale pozorujete, musím říct, že i mezi odborníky, i mezi špičkově erudovanými lékaři, a vidím to v nemocnici, jsou lidé, kteří se vážně bojí, až iracionálně se bojí, prostě proto, že ten covid získal neskutečně fakt špatný marketing, jako špatnou pověst a trošku se, si myslím, že za tím může to, že třeba, jak jste viděli ty záběry z Číny, jak tam stavili jednu nemocnici vedle druhý za týden, tak jako to vypadalo, že prostě všichni tam umírají a všichni musí jít do nemocnice. Jenže ten, kdo zná realitu asijského zdravotnictví, tak ví, že v Asii nemáte systém praktických lékařů, jako máme u nás. U nich se všechno řeší v nemocnici. Tam je záděra a jdete do nemocnice. Jo? Čili jako oni stavili ty nemocnice vlastně kvůli tomu, že neměli ty praktiky, kteří by to dokázali vyselektovat. A kvůli tomu získala ta nemoc strašně špatnou pověst. Pane docente, vy jste takový opatrnější, co jsem z našeho hovoru pochopil. Dopis 11 akademických funkcionářů Univerzity Karlovy, pan doktor Ludvík a další a další a další, kteří říkají, musíme zrychlit rozvolňování, musíme opravdu ne znovu nastartovat, to už nepůjde, ale urychleně pomoci ekonomice, aby se začala hýbat, protože jinak to bude znamenat katastrofu. Národohospodářskou katastrofu, nic více, nic méně. Podívejte se, s tím nelze než souhlasit. Jo? Určitě nejsem proti tomu, aby se přijímala rozvolňovací opatření. Rozhodně ne, ale mělo by se to opravdu dělat velice racionálně a opatrně, protože tak, jak je to naplánováno teď, že se postupným způsobem a musí se sledovat, co to udělá, jako jestli dojde k rozšíření nebo nedojde k rozšíření. Když ne, můžeme jít dál, ale rozhodně bych nedělal festival, jako to je mezi náma. Když nedojde k rozšíření, já se opravdu ptám, jako tak se to rozšíří znovu v té druhé vlně, a když ne v druhé, tak ve třetí vlně, prostě proto, že nějakým způsobem, a to přiznávají i imunologové, i virologové, tou populací projde. Je to možné. Další věc, která je důležitá, že ta smrtnost toho viru na začátku byla kolem 15%. To bylo ve skupině číslo. Skutečně 70 a starší. Tam bylo starší. To skutečně velmi vysoké. Ty čísla pocházely z Itálie 70 a více. A v těch mladších cílových skupinách to bylo výrazně méně. A v průměru to bylo okolo 3%. Jestli dovolíte, ten covid není jenom jeden. Tam je několik variant, několik typů. A teď je otázka, jestli
můžeme si dovolit. Jako my nevím, jak se jednotlivé ty typy těchto skupin. To není jeden virus, to není jeden covid. Tam je několik variant, několik mutací. A já si myslím, že pokud bychom našli způsob méně agresivní mutace, která by mohla promořit populaci, tak s tím by šlo souhlasit. Ukazuje se taky, že asi hraje roli i velikost té virové nálože. To znamená, že když hodně nakažených lidí je na jednom místě, tak jak to bylo v té Itálii, v té nemocnici, kde bylo třeba 100 nakažených lidí na jednom místě v jednu chvíli a přišel tam třeba 20-letý člověk, který měl dobrou imunitu, ale dostal obrovskou virovou bombu nálož do svého těla, tak prostě měl problém přežít. A toto si myslím, že v tomto bodě si myslím, že ta opatření vlády, to není moje opatrnost, to je moje racio, že já s tím naprosto souhlasím a už a ukazují to i srovnání s jinými státy. Dokonce si myslím, že naše životní úroveň byla velice dobrá, jako víme, jezdili jsme na lyže do Itálie, to je jeden z důvodů, proč u nás bylo tolik případů. V Albánii třeba takové případy nejsou, protože ta ekonomická situace je jiná a navíc je to otázka i městské aglomerace, to je otázka New Yorku, Londýnu a všech velkých měst. Podívejte se i na Prahu, jako to šíření, hlavně na tom počátku se týká té městských aglomerací. Ne, ale tak na začátku takhle, ta opatření, ty schvalujeme všichni. Teď jde o to, že čím dál tím více vidíme, že už to trvá 5 nebo 6 týdnů a ta ekonomika opravdu úpí. My vlastně ani nevíme, v jakém stavu se probudí, protože je možné, že celá řada provozů zanikne. To je víc než jisté, hlavně prostě více než jisté. Oni to také neví. Zatím máme Kurzarbeit, trošku uměle prodlužujeme zaměstnanost tím programem Kurzarbeitu, ale pokud ti podnikatelé, až se to tedy vrátí, neuvidí na zakázky, tak stejně budou propouštět a tak to bych mohl pokračovat. No, já si myslím, že ty dopady teprve přijdou, že opravdu si myslím, že ty ekonomické dopady budou velice vážné a nedovedeme je teďka ani spočítat. Ale myslím si, že není to, určitě by se to mělo otevírat, ale určitě ne najednou všechno a... No, víte, ona je taky otázka, tedy já nejsem samozřejmě odborník, když vzhledem k četnosti textu, které o koronaviru čtu, už se skoro považuji za odborníka, ale víte, otevřít posilovny bez šaten nebo obchody s oblečením bez zkoušení a podobně, to je přeci dlouhodobě tak jako tak neudržitelné. A já tomu rozumím, že teď se čeká na reakci, jestli přijde nějaká vlna nakažených po prvním otevření, no tak ona nějaká přijde. To lze očekávat. No, ono je to otázka, protože se podívejte, co se stalo s těma hobbymarketama. Tam jakoby tam se to otevřelo a když se podíváte na ta čísla, jak se to moc neprojevilo. Ale já myslím, že on má pravdu v jedné věci, opravdu pan docent Koliba. A to je, nás hodně, hodně zachránili roušky. Protože, a to teda říkají imunologové jedním hlasem, je opravdu hrozně důležité, jakou dávku toho viru, to, co jste říkal, vy dostanete. Takže a prostě ten virus se nešíří jinak než kapenkama, to jako jo, takže pravděpodobně to nošení roušek nás zachránilo, ale říkám znova, pokud se teď ukáže, že ten virus je sezónní záležitost, tak on odezní. Prostě fakt teď bude teplo, očekávají se teploty 25 stupňů a když si to tak proberete po celém světě, tak jako on nikde moc neřádil v oblastech, kde by bylo teplo. On se argumentoval Íránem, všem spousta lidí Írán nezná, netuší, že třeba Teherán je hrozně vysoko, je tam dost zima, teda jako tam je skutečně pro ten virus. Na druhou stranu se argumentovalo Singapurem, kde bylo velmi teplo a přesto se tam ten virus šířil. Singapur je specifická oblast, kde teda, vy jste tam určitě byl. Nebyl. Tak jako tam je to teda opravdu nahloučeno tělo na tělo. To teda musím říct, že tam jako není problém, aby se šířilo cokoliv. Takže... To je stejné asi jako New York, jestli, kde je prostě životní můžu, styl těch lidí. Já jsem v Singapuru taky byl a je tam jeden faktor, který napomáhá šíření té kapenkové infekce bez roušek. A to je úžasná vlhkost vzduchu. A to je další parametr. To znamená opravdu tak, jak říkal pan ředitel, je to kapenková infekce, která v podstatě se ukázalo, že tato opatření, která jsme zavedli, nebo které byly zavedené vládou, hlavně to povinné nošení roušek, skutečně vedlo k té, není to eradikace, ale je to soustředění do určitých míst. A tak, jak ukázal ten Litovel, prostě to šíření v té dané lokalitě je velice prudké. Ten nárůst je velice prudký. To znamená, že i jsou tu odůvodněné kroky, kdy musíme ty uzavřené místa, kde se ten virus objeví, uzavřít a prostě ohraničit to od té zdravé populace. Ale souhlasím s váma, že je potřeba ekonomiku na prvním místě podpořit, na druhém místě postupným otevíráním prostě nastartovat ten chod života zpátky. Pane doktore,
postupným způsobem nastartovat chod života zpátky, to určitě ano, ale já se obávám, že už to bude dražší, než si myslíme. To je to, co si myslím. Já vám dám hezký příklad. Ve zdravotnictví, kdyby ubyly peníze, jo, tak my teď celý národ zná kauzu asi Maxík. To je to dítě se spinální svalovou atrofií, na kterou se za asi 3 neděle vybralo úžasně, nebo za 2 měsíce vybralo úžasných 52 nebo 55 milionů korun. Fascinující věc. Ty děti jsou 3, to se taky ví. Teď se teda zdravotní pojišťovny rozhodly, že to zaplatí. To znamená podle paragrafu 16, že to zaplatí. Tak si vemte, že ty 3 děti vyjdou na 160 milionů korun. Ano. To je obří částka. To třeba, kdyby měl i Motol se svým 11-miliardovým obratem platit najednou, tak to nezvládne. Jo? To je opravdu velký peníz. A teď si vemte, že ve chvíli, kdy do zdravotní... Takže v Česku máme situaci, že vy se v podstatě, tohle je hezký příklad, dostanete skoro k jakékoliv špičkové světové léčbě. Ve chvíli, kdy nám klesne výkon ekonomiky, logicky klesnou příjmy ve zdravotnictví, my už se k té špičkové léčbě nedostaneme. Takže pro takovéhle typy případu. A ta genová terapie, která teda mimochodem ty děti zachraňuje, ta má dneska zaznamenává obrovský rozvoj v onkologii, v neurologii, tak potom prostě na to peníze nebudou. Takže tohle může mít velmi konkrétní důsledky, pokud ekonomika propadne a ona propadne, tak velká otázka zní, co bude. No bude průšvih. Bude průšvih a ty nepříjemné dopady národohospodářské katastrofy budou zřetelné. Může dojít k sociálním nepokojům, může dojít k politickému extremismu, čekají nás několikery volby, ty dopady můžou být skutečně dramatické. A teď vláda tedy říká 1,2 bilionu korun, které jsou tedy tak nějak imaginárně řečeny, že by měly dostačovat, ale objevují se čím dál tím větší problémy, zejména u těch programů Ministerstva průmyslu a obchodu, možná Ministerstvo práce a sociálních věcí se s tím vypořádává trošičku lépe, myslím provozně, protože ty peníze jaksi jsou imaginární, ale u těch podnikatelů zatím nejsou. A já nevím, já jsem z toho trochu prostě nervózní, nejen z pohledu našeho biznesu, ale... Jestli můžu ještě k tomu poznamenat, další velký problém je to, že my, celá tato záležitost se netýká pouze České republiky, že tady je propojenost s evropskou ekonomikou, s německou ekonomikou, no, se ano. světovou ekonomikou a tato krize bude mít dopad na celosvětovou ekonomiku. To znamená obrovský postih v oblasti silných ekonomik, jako jsou Spojené státy, jako je Čína. A my vůbec nevíme, co nás v té ekonomické oblasti čeká, ale určitě to bude zhoršení životní úrovně, určitě to bude pokles příjmu, určitě si budeme muset některé věci odepřít a budeme muset mít daleko větší pokoru a skromnost, budeme se muset uskromňovat, no. No ano, ale pokud se podívám na postup třeba té německé vlády, která do ekonomiky napumpuje až 500 miliard eur, aby ty škody nějakým způsobem sanovala, podpořila tu ekonomickou aktivitu a vidím kroky naší vlády, no tak z toho nejsem úplně nadšený, protože se obávám, aby nepřišli pozdě, aby nepřišli prostě příliš pozdě, kdy už ti lidé budou na dlažbě, kdy už budou dány výpovědi, kdy budou zastaveny výroby, ono totiž ekonomiku, když jednou vypnete, nebo zamrznete, tak ji nemůžete jednoduše rozmrazit a ona naskočí tam, kde skončila. On je trošku problém v tom, že tady bude velký rozdíl mezi zeměmi eurozóny, čili zeměmi, které platí eurem, a pak zeměmi, které mají vlastní měnu. Tady česká koruna až tak úplně výhodná nebude, protože v podstatě my jediné peníze, které do té ekonomiky budeme moct nalít, jsou buď ty, které se vyberou na daních. A to zase takový objem nebude, protože opravdu těm firmám nebude moc ouvej. A druhé peníze jsou ty, které získáme tím, že prodáme státní dluhopisy. A teď jako jsou dvě možnosti. Buď je prodáte do zahraničí, nebo by je teoreticky mohla nakupovat naše centrální banka, které to, ale teď myslím, zákonodárci moc nechtějí umožnit. Tam je docela problém. Tam je takový problém na sekundárním trhu. Nějak se to blíží, no. Ale přímo by to samozřejmě nakupovat nemohla. Takže otázka, no přesně, no protože by tiskla vlastně peníze přesně a tím pádem by mohla se zvednout inflace, ale tohle je velký problém, který budeme řešit my jako Česká republika, jak si trošku v tomhle směru osamoceně, protože máme svoji měnu. No ano. Ano, já se k tomu těžko umím vyjádřit, jsem lékař a
gynekolog, takže jako těm ekonomickým věcem, co se týče měny a srovnání, neumím se vyjádřit, ale obávám se právě toho, že dojde ke snížení té ekonomické schopnosti zdravotních pojišťoven, protože pojišťovny sice mají určité rezervy a dojde vyčerpání a jako když nebudou platby za zdravotní péči ze strany pojišťoven, tak je tady riziko určitých doplatků ze strany pacientů. Uvědomujete si, že teď jak si u diváku nejsme úplně populární, protože říkáme věci, které v zásadě podle výzkumu většina lidí nechce slyšet, protože tím, jak se zlepšují ta čísla nakažených, zlepšuje se ta situace a jsou tedy optimistické zdravotnické předpoklady, tak lidé mají pocit ve většině, že je problém za námi. A my tady upozorněme na to, že zdravotnicky asi ano, pokud tedy nedojde k rozdovádění toho viru znova, teď aktuálně asi ano, ale ten největší problém, který je s tím spojen, ten ekonomický propad a zásah do životní úrovně lidí, ten nás teprve čeká. No já si myslím, jestli dovolíte, říkal, že se budeme muset to uskrovnit. No dobře, tak ne, i když já si myslím, že je to nepopulárně to, co říkáme, ale je to pravda a prostě to je stejně tak důležité si uvědomit, že tady není jenom otázka rizika infekce, že dostanu ten koronavirus, ale tady je otázka změny způsobu života nás všech asi pravděpodobně v nejbližším období. Nebude se cestovat do zahraničí, nebudou zahraniční dovolené a určité věci prostě na určité věci nebudou peníze. Přesně jak jste říkal, bude to souviset s tou ekonomikou. Hmm. A i když je to nepopulární, ale myslím si, že je na čase mluvit i o těchto věcech. Přesně jak jste začal v úvodu, že je to o ekonomice. Už o tom koronaviru bylo řečeno hodně. Pane doktore, to je jako nezbytné, aby jsme uvažovali o necestování do zahraničí, ať už z administrativní důvodu, že to nebude možné, anebo prostě, že na to nebudeme mít peníze. Já nejsem vůbec fanoušek těchto opatření. Jo. Já nejsem vůbec fanoušek necestování do zahraničí. Já nejsem vůbec fanoušek toho. Já si pořád prostě říkám, že my s tím virem bojujeme způsobem, že my se ho furt strašně bojíme. A my bychom se vůči němu měli vymezit úplně jinak, ale to berte jako můj osobní názor, že jako já bych vůči němu postupoval daleko ofenzivněji právě tím, že je nějaká chvíle, kdyby se mělo podle mého názoru fakt jako hodně rozvolnit. Jasně, budou se sledovat epidemiologická data, kdy to vyletí, ale jako znova opakuju, tak pokud 4 roky nebude vakcína, a to teda klidně může nastat, tak v podstatě každou zimu budeme vyhlašovat tenhle poplach. Každou zimu přidusíme jako, ekonomiku. Ano, každou zimu zavřeme hranice, každou zimu, protože jasně, teď ho nějakým způsobem utlumíme, nebo ho asi utlumí počasí, nebo někdo další, ale na podzim získá tu sílu znova. Tak když ho dokázalo přivést pár desítek nebo pár stovek lidí z Itálie, tak pravděpodobně asi nebude problém, on někde dřímat bude. Tak se znova objeví. Já si myslím, že ta strategie se musí prostě úplně změnit. Mimo jiné, i někteří z politiků to říkají. Tady ve studiu byl Miloš Vystrčil, předseda Senátu, a říkal, ano, my jsme v první chvíli jaksi zalezli do zákopu, zcela správně, bránili jsme se, ale teď je čas tedy pro ofenzívu, protože dlouhodobě to takhle prostě nepřežijeme. Nepřežijeme to ve smyslu tak, jak bychom chtěli žít. Ta naše ekonomika, naše společnost by se nenávratně změnila a to prostě nechceme. Panové, já věřím, že naše diváky tahle velmi zajímavá debata z mého pohledu bavila aspoň stejně jako mě. Chtěl jsem vám poděkovat za to, že jste do studia přišli, protože náš čas vypršel. Děkuji. Děkujeme za pozvání a přejeme příjemný večer. A vážení diváci, vám děkuji za pozornost.